zápasy samozřejmě jsou závisí na tom, jak zápas dopadne. Takže když dopadne kladně, tak samozřejmě jsme všichni plní emocí, plní radosti a plní toho, že jsme vyhráli a že jsme doufám udělali třeba radosti nějakým fanouškům. A je to taky probíhalo takým způsobem, že když teda David Černá není emocně nebo zraně, když je prostě na hřišti nebo i mimo hřiště a přijde vlastně do kabiny, tak máme takový klasický pokřik. Takový klasický rituál, kdy máme takový pokřik klasickou cigiru, jak to asi mají jako, neřeknu spousta, ale dost klubů v České republice, myslím si, nevím, teda, jestli to bylo i v okresním přeboru, taky tam měli nějaký takovýhle pokřik, tak něco podobného. A pak všechny věci špinavé, co jsou tady v koši, začnou tady lítat vzduchem, takže to pak házíme po všech možných, takže to taky vlastně ospěvný rituál, který máme po vítězném zápase. No a taky nějaký rituály před zápasama, to má asi každý hráč individuální, někdo si dělá na bosu nějaký přípravy, někdo si dělá třeba výdělka, si dělá takový core cvičení na střed zpevňování těla, když drží takový výdrže na loktech nebo ve sporu a takové věci. Když si prostě připravuje asi každý individuálně a spíš asi jak si kdo před tím zápasem cítí, když trošku cítím, že mám lehce studý nohy, tak se spíš protáhnu a zase když se cítím dobře, tak se trošičku dynamicky rozcvičím a připravím se na tu předzápasovou rozcvičku ještě sám individuálně. No, jestli myslíš takový jakože zdravý nabuzení, takovýho jakože těsně před tím zápasem, tak to dá se říct, není tady jako někdo, kdo by to prostě vzal a vždycky tady něco říkal, spíš jako to je takový hromadný, ale před tím zápasem se staráme spíš o takovou pozitivní atmosféru, spíš i takový jako trošičku srandy, aby to co nejméně se myslelo úplně si byl stažený těma myšlenkama do toho zápasu, aby se nepřišel a neklepal se, tak spíš to třeba zvítilo a Bláže dělá tady takový blbosti. Vždycky si nafetuje ráno, když prochází masénu, tak si vezme hned. To je vlastně jeho rituál, ale to není předzápasový, ale to je celé týdenní, protože on když projde masérnou, tak z masérny takhle s balkýtama a s většíma možnýma práškama, aby ten trénink a zápas mohl zvládnout. Takže on už to má v hlavě, takže to je taky radši pochondr. Spíš hladíme do takového spíš dobrý nálady. A pak vyloženě, když se vracíme z předzápasové rozvičky, tak pak už si třeba pustíme kabáty, pustíme si takovou jako písničku, aby nás trošku jakože zdravě nabudila. Ale jakože by tady byl jeden člověk, který prostě udělá nějaký kolečko nebo něco, tak to jakože není, to spíš tady jako vyčes lidí, David, Vrťa, já, Bláža, tak jako to je. Tak trenér samozřejmě taky, záleží to na trenéru, třeba Tykon, současný trenér, to taky hecuje spíš jenom jakože takhle jako slovně, když tady byl třeba trenér Indra, tak jsme vyloženě dělali kolečko, on měl vždycky připravenou nějakou řeč, kterou jsme si jako řekli, kterou jsme všichni vnímali a pak jakože jsme si jako řekli, jo, jdeme na to a takové věci. Takže každý asi trenér to má nějaký svoje individuální. To nevím, to ani nevím, kdo bych nepředběhl. Asi bychom měli peprný soubez s Kubou Blažkem a s Kubou Dvořákem, ale jako asi by tam rozhodovala nějaká startovní jako rychlost nebo startovní reakce. Kdo by z nás asi tří jako vystartoval nebo na nějaký povel nebo na něco zareagoval nejrychleji, tak pak už by si to asi postavení jakože udržel, protože tam vyloženě si myslím, že tady jako bych neřekl, že bych nepředběhnu všechny. To jsem nechtěl slyšet hned na začátku. Předběhnu všechny, ale musím mít dobrou startovní pozici. On by hrozně rád byl, abych řekl jméno Vítě Vrtělka, ale bohužel tohle to jméno říct jako nemůžu. Je to sice náš střední hráč, ale radši to pak střední. Ale jakože by ho zdobila výtečně nějaká individuální míčová technika, to prostě není, on to má založit na ničem jiným. Ale samozřejmě teďkon přišel Lukáš Pouček, který má nějakou individuální techniku, přišel ze Sparty, takže tam na to hodně pracujou. Dobrou techniku má Kuba Dvořák, samozřejmě už roky tady předvádí výbornou techniku David Vaniček,
který si myslím, že těma svýma přešlapovačkama, taky ty věci, ty sekávačky, který má za tu svoji už teď vlastně můžu říct dlouhou kariéru, má namakaný. A mě teda, mě osobně se líbí i David Benda, který má dobrou, jak kupací, tak i výčovky. Nějaký základ tam je, samozřejmě to asi musíme mít, protože jak jsi řekl, tak, že hrajeme druhou ligu, tak ty hráči už něco asi umět musí, ale vyloženě, kdo by si jako s tím míčem netýkal, to asi ne, že nemůžu říct, ale vůbec mi nenapadá. No a trošičku stopéři jsou takový ne úplně technicky vybavení, oni zase mi budou nadávat. Standa Hoffman, že tam on zrovna Standa je takový, co tu techniku, dá si říct na stopéra, si myslím, že má velice slušnou, ale teďko mě nenapadá, jako, že by tady byl vyložený hráč, který když vlítne s míčem do souboje, tak s ním vyjde ani neví jak. Takový hráči, jsou takový hráči, ale myslím si, že tady zrovna u nás nejsou. Dá se to říct tak jakože na půl, on sice Vítě Vrtělka, on tady jakože, nebo říká to hlavně o sobě, že to je jako numero uno, který tady udává módní trend a hlavně který vypadá, že kdo kam přijde, tak jakože nemáme šanci, protože tam je on. Takže asi Vítě, nebo hodně to tady šíří, ale zase pak už nestojí před tom zrcadlem, jakože by si urovnával každý vlas, prostě když se přijde do kabiny, třeba přijde normálně v teplákách, na trénink nepřijde vyloženě, že by musel seka chodit jako v džínách, úplně super vyladěný, každý vlas, prostě přijde v životovce třeba. Jo, ale zase na druhou stranu je to třeba tady kolega, co sedí vedle mě, ten Standa Hoffman, který je takový seladonek, který si nosí taky ty úplý kalhoty, který si nosí taky ty vestičky a pak si jde stoupnu tam jakože před to zrcadlo, jak jsi říkal, takže asi tyhle dva ďáblové. No, asi mi zvrtil, no, tak jako, že možná i z pozice, jako, že jsme jakože nejstarší nebo nejzkušenější, takže si můžeme dovolit víc asi, než kdyby tady Bendis na někoho jako měl nějaký hlášky a jako dovolil si jako více. Takže můžeme zajet jakože trošičku hlouběji pod tu kůži, takže si dovolíme víc. A samozřejmě máme nějaký, oba dva nějaký svůj humor, takže myslím si, že mi dva, ale vždycky z nějaký výkřiky, jakože se najdou, ale jako taky nějaký pravidelný nebo jako stálý, tak asi s Vítěm. No, Tloukánek je většinou hlubas, no, když to takhle řeknu. No, protože, no, já zase nechci tady nějakým způsobem říkat, jakou má povahu a ostatní věci, ale vždycky jsou to takový nejméně oblíbený jakože hráči, no, takže jako zase teď jsem odkryl, jako tady má hlubas pozici, ale prostě on je takovej, ale prostě je to hlubas, je to občas je to šamán, jo, který pak máme rádi, když do něj někdo zajede a on se hned rozčertí, že někomu zlomí nohu nebo že mu někoho chytne pod krkem, takže se spíše jakože zaměřujeme na to, aby potom přišla ta jeho reakce. Takže to není jako, že v jeho případě to není jako, že by byl nějaký odploukánek nebo něco, ale že spíš jako čekáme na to, jak on zareaguje a co se bude dít jakože potom. Takže jakože vyloženě jsme si chtěli udělat z něj jako nějakou srandu nebo to něco. No jinak pak to je úplně jedno, pak to dá se říct, že zajíždí úplně každý do každého. Nebo hodně taky vzájemný. Takže ono ve finále, když já nebo s Vítěm do někoho rypneme, takže čekáme, že jako se nám to vrátí, ale jako moc krát se to nevrátí, protože hned vždycky jedeme zpětný úder, takže ono se toho moc už vždycky tak jakože neprojevuje. Oni už jsou zvyklí na to, že vždycky pak zase sundáme, takže jak se trošku pohodlější, jak už tam jsme jako zběhlí, tak jim nedáme zpětný úder a je konec. No nejvíc hlučnej byl teda Saša Ivasko, protože to bylo neskutečný, ten furt mluvil, to byla ženská, to nebyl normální člověk, nebo to byl chlap, jo, to bylo jen šílený, jo. Ten tady sice už teďko není, ale takovým jakože rušitelem je Bláža, ale jako v dobrým slova smyslu, protože on není jakože by tady
furt mluvil nebo něco, ale on tady on furt dělá nějaký blbosti, on furt tady do sebe sype nějaký nanovapory a furt tady tancuje a furt skáče a někoho si chytne a smačne ho, vyzvedne ho do vzduchu, třeba němu se to vždycky tady zvedá, aby se jako nabudil, on vždycky dělá jako, že je nabuzený a takže jako on když je na zkoušce, tak jako je ta kabina taková, říct prázdná, ale že tady je takový větší klid. No, že tady nikdo neběhá, neskáče, nešílí, neřve, nesype do sebe nějaký ty podporné prostředky a všechny možný tyhle si drogy. Teda naštěstí, že semka nechodí do dopingovka, jinak to myslím, že tady jsou druby, nemohu někdy projít. Ale ne, on to má všechno tam, ty nějaký voleky jsou schválený, nebo nějaký tom, je tam nějaký ten, ta cedulka na tom, že to můžou brát sportovci, ale asi bláte, no. Mladý kluci jako je Bendi, s Matěj Král, ten je úplně, ten to má, ale ten už to má v povaze, ten je prostě hodnej, úplně takový milej kluk, který prostě tady sedí, když přijde, tak sedí, když se skončí, tak takhle sedí, přivlíkne se, ahoj, takže řekne ahoj, když přichází, řekne na zdar, když odchází. Takže takový, ale asi si myslím, že to u něj je trošku věkem, ale má to už v sobě. Jo, Bendi třeba, on je asi o rok starší, myslím, že Lukáš David, ale u toho se trošku jakože občas je něco jakože projeví, jo. Intelektuál, to jako když takhle nějak zapřemýšlím, tak to snad jako jsem potkal málo takových lidí jakože ve sportu, který by vyloženě tíhnul k nějaký čepě nebo k nějakému jakože vzdělávání nějakých třeba encyklopedii nebo takhle jakože se v jiném oboru než třeba v tom sportu, to teď kontrolu nemyslím, třeba jenom tady v Sokolově. Ale jsou tady kluci, jako je třeba Dvořka, ty teďko nevím, rok zpátky rozjeli kola, taky ty sjezdový kola, takže ty jedou tam nějaký ty komáři jezdí, ty šutry jdou z kopce a šílení, takže helmy, chrániče, takže prostě asi adrenalin, takže trošku blázní. Trošku se k ním přidal prostě šamánek, který taky je a teďko vystrkuje rušky tady Kuba Dvořák druhý, takže jako možná co se týče nějakého adrenalinu, tak tady tyhle si tři, jinak já nejdu by měl nějakýho, já chovám hady akorát doma, to je tak jediný, a to nejde se adrenalin, možná pro někoho je, když přijdou a vidí to, protože občas kluci ke mně chodí jenom ti noví, vždycky přijdu nějaké noví a dozví se to, tak taky vždycky jsme nakrmení, tak koupím nějakého potkánka, tak když vidí, jak ten to loví, tak jako to možná pro ně může být nějaký adrenalin, ale co kdo má ještě něco jiného, jako vyloženě nějakého koníčka, nevím ani, nebo to hrozně tady. Není tady vyložený hříšník, který by furt třeba chodil pozdě, nebo který by zapomínal věci na trénink, nebo naopak z tréninku, který by nenosil věci. Ale jak je fotbalový klubek, tak je taková specifická hra, říká si Bago. Tak tam máme jednoho adepta, který je tam prakticky furt. A byli to dva. A je to teda Kuba Blažek. A předtím to byl s Alešem Hanzlíkem, který teda už je pryč. Ale to, když se hrálo Bago, tak to bych si mohl vsadit ve Fortuně, tak dám asi 5 kg každý den, že tam bude. Ale tam byli vždycky spolu. Vždycky, když se spolu střetli ve prostředku Aleš s Blážou, tak měli vždycky rekord. To je nějaký rekord, asi 20 přihrávek, co si udělají kluci v tom Bagu, tak platí asi 20 do kasy. Takže Sago vždycky, když je, protože Sago je pokladník, tady dvaniček, takže když je Bago, tak už automaticky otvírá stránku číslo 11, kde je Bláža. A bylo tam celé 20, ani když se ptá, jako jestli tam byl nebo ne. Už to má napí. Takže on je taky takovýhle na to vlastně Bago, jinak pak tam máme nějaké věci za nějaký, jak jsem říkal, porušení nějakých věcí, co se týče různých příchodů a takových věcí a tam, jakože bych vyloženě jednoho vyťupnul, tak tam není, to spíš jako úplně evidentní je Bláža v tom Bagu. Ty Blás, asi Hrubas. Ty Standa Hoffman. To si ani netroufám říct.
tak jsem říkal už v tom první předchozí otázce, jakože jestli někdo prochodí pozdě nebo zapomíná věci. Je to tak individuální, třeba jeden si druhý, pak to třeba uděláš za dva měsíce, takže vyložení, že by mě někdo něco furt zapomíná, to ne. Já si myslím, že jsme dospělí, takže ta vlastnost patří dětem a ne nám, tak jako nevím, no, byl bych překvapen, kdyby furt někdo něco tady jako třeba 25 letech zapomněl. Takže zapomnět je možná věc a zima. Nejpocitivější jako takhle, tak to bych zase řekl, že to je Hubas, protože ten je takový poctivec, no. Ten vyloženě všechno, i když nemusí, třeba tak by dělal úplně na krev. Asi rozbíjel Ondráček. A byl to jednoznačně Aleš Hanslík, to byl takový flag muž, takový kluk, který to měl na salámu, nebo který si nedělal z nic z toho, když jako třeba pokazil, nebo tak. Já tady vidím jednoho obrovského srdcaře a to je Matěj Kravár. A to je srdcař, který bych řekl, že jako už je v budoucnu, když zůstane tady v Baníku, tak to bude, já si myslím, že jako největší srdcař, který tady je. Jako nevidím tady zrovna v současnosti v kabině, aby někdo jakože vyloženě takhle jako je on, tím asi, že je od Chomanec, je od malička. Tak aby prostě takhle roval za Baník jako Sokol. Takže bych řekl jednoznačně Matěj Kravár.